Takže ahoj a já vás vítám u nového videa. Tentokrát je to za hry Geometry Dash z plné verze, kterou mám koupenou normálně přes Google Play Station. A už jsem si to pár barev udělal přes internet, jakože a postavičku mám, že jsem to ohlasoval a jinak nic. A jdu si zkusit zahrát. Myslím, že by tohle video mohlo být tak na 5 minut, asi tak. A jdeme na to. Omlouvám se, pokud v tomhle videu nebudu moc mluvit, ale bohužel tak nějak já se soustředím prostě. Jo a jenom asi už jste u ostatních youtuberů viděli, že teď všude jsou nové série jménem mobilní hry a tak a já bych ji chtěla taky udělat, takže tohle bude asi první díl z této série. Takže přestanu povídat a zkusím to vyhrát a dostat se aspoň za 90%. Ježiši, ne, 63, no to je málo. Tak co, bude druhý pokus lepší? Odpověď zní o 50 sekund později. Ach jo, ještě pár procent. Stop. Progress bar. Up. Jo, to je lepší. Uznám, nejsem nejlepší hráč v tomhletom, ale tak jako i snaha se cení. Doufám, že u toho nevyrageuju jako přednedávnem a nestane se to samé s tímhle mobilem. Jeden už to trochu schytal, ale tak toto nemusím zatahovat. Jo. Teď ta nejtěžší část, červená. Jo, možná to dám. Tyjo, to by bylo úžasné, kdybych to dal. 90%. Prosím. Jo, dal jsem to. Takže jakož tu máme teprve 3 minuty, tak myslím, že bych mohl dát ještě, dám to ještě na Practic Mod, což jsou tyhle ty krystaly. A tím bych toto video asi ukončil, až to dohraju. Příště, pokud budete chtít, tak bych z toho Geometry Dash mohl udělat třeba sérii a mohla bych to pak natáčet jakože třeba jedno video, jedna trať, i když nevím u těch pak takových těch už těžších, třeba ty hard, ty demonik a tak, ty bych už asi nedával, takže nějakých třeba 5 videí dalších, kdyby se vám to líbilo, tak bych mohla třeba ještě udělat. Schválně kolik budu potřebovat respawnu, než se dostanu do cíle. Ten Practic Mod prakticky klame, protože vy jste takový jakože prostě spoléháte se na ty krystaly, že můžete kdykoliv zemřít a potom se prostě respawnete na nejbližším místě, takže se u toho moc lidí nesnaží, ale ne, vidíte, už to chcípám. Tak, už jsem se z toho dostal. No a nám to je, a tohle už bych mohl dát. Einstein, já to jsem. A možná se mi tu něco ještě povede. No, tak asi ne. Takže máme to hotové. A tímto končím toto video prvních od mobilních her a čus.